Vladimír Tretter s Gangstrem předvedl další senzační výkon v rámci letošní sezony. Pojďme nejprve k tomu základnímu kolu. Dlouho se čekalo na první bezchybný výkon a ten byl ve vašem podání. Hezké odpoledne. No, jestli můžu říct, tak mě to trošku překvapilo, že prostě bylo tak málo nul. Z jedné strany myslím si, že ten parkour nebyl úplně až tak těžký, ale zase z druhé strany proti jezdcům hrálo velké teplo, to je jedna věc, a z druhé strany myslím si, že byl dlouhý, takže myslím si, trošičku jim docházel dech. Pojďme si ho projít tedy z vašeho pohledu. Vy jste hned několikrát měl opravdu velké štěstí, dvakrát Kláda doslova nadskočila v hácích. No, protože mně se stala ta věc, že po trojskoku prostě se mi zamotal bič do otěží a prostě Gangster je dost citlivý kůň, sleduje i předek, překážku i jezdce, no a prostě najednou se mi to zamotalo a on se toho trošku polekal, jo? Takže já jsem vlastně po trojskoku, on vystřelil, já jsem musel zpátky, jak jsme se trošku dohadovali, nechal jsem ho skočit ten červený oxer, ale pak jsem ten bič musel zahodit, zase nešlo mi to moc, tak jsem tam nějak tak klíčkoval, zase se trošku polekal, ale pak se mi podařilo dostat do klidu, jo, takže si myslím, že to v celku dobře dopadlo. Jak velké obavy jste měl z časového limitu, protože i vaši předchůdci někteří ho nezvládli stihnout? Já jsem neměl, protože jsem to viděl, že je to trošku napnutý, já s Gangstrem relativně hodně dost sválám dopředu, ve všech těch soutěžích mám jedný z nejlepších časů a to se ukázalo, že prostě ty závody venku vás nutí cválat dopředu. Pojďme k tomu rozeskakování. Obrovská smůla trošku v tom, že vy jste startoval hned jako první a nemohl jste tedy přizpůsobit svoji jízdu soupeřům. Tak je to trošku nevýhoda, ale já jsem se snažil tak, jak to nejlíp bude. Nešel jsem úplně do maximálního rizika. Já jsem věděl, že Jorne bude jako rychlá moc. Úplně jsem se nesnažil jí honit, ale myslel jsem si tak v duchu, že by to mohlo stačit na druhé místo. Ale trošku se mi ta poslední distanc úplně nepovedla. Chtěl jsem o jeden svalový míň, akorát, že Gangster mi dost vyskočil vysoko, tak jsem radši udělal svalový skok navíc. Nešel jsem úplně do toho rizika a pak s tím bylo třetí místo. A zpětně tedy toho nelitujete, že jste přece jen trošičku nepřitlačil víc na tu pomyslnou pilu? Úplně ne, protože já se snažím Gangstera vzdělávat, snažím se prostě, před 14 dnama jsme šli pohár národů, dost těžký parkour, teď by za 3 týdny měl být další, takže já se snažím ho nachutit, aby byl v dobrý pohodě, aby ta křivka šla nahoru. Sice je to hezky vyhrávat nebo to, ale já myslím, že všechno chce svůj čas. Nastínil jste právě další pohár národů, kde to konkrétně bude a vůbec, jaké jsou další plány pro tu letošní sezonu, která by možná pro vás mohla vyvrcholit mistrovství Evropy? Měli bychom, teď se o tom jedná, tým do Budapešti jet a pak uvidíme, jak to bude dál, jestli se dostane do Varšavy, to je 14 dní na tom, to je finále. Když ne, tak asi bych šel tady mistrovství republiky. No a pak, když na tom budou koně dobře, tak bych chtěl začátkem srpna se dostat na nějaký 4 hvězdový závody. Zatím mám naplánovaný Belgie Obklambek, jestli se tam dostanu, a taková proba, a pak, když k tomu bude, tak bych chtěl určitě mistrovství Evropy. Ve všech párech se v posledních dnech skloňují olympijské hry. Samozřejmě vy nejste v té úzké sestavě, nemáte kvalifikaci, ale další kvalifikace bude následovat už od příštího roku. Dá se tedy doufat a počítat s tím, že vy budete jednou z těch dvojic, které se budou pokoušet vybojovat kvalifikaci pro následující olympijské hry v Paříži? Tak určitě, já bych chtěl. Gangstrovi je letos 10 roků, myslím, že má všechno před sebou, nejlepší roky. A letos Evropa, příští rok je mistrovství světa, když to bude dobře, kůň bude dobře vzdělaný, já budu dobře jezdit, tak bych se chtěl kvalifikovat určitě i na olympiádu. Držíme palce, ať se dál daří. Tak jo, děkuji vám.